Milé dámy a pánové, dovolte mi, abych vás srdečně pozval na konferenci Řízená kvalita ve zdravotnictví letos s motem Kvalita v době nových výzev. Co se týče programu, zaměříme se na tři hlavní oblasti, které ve zdravotnictví jsou aktuálním trendem, a to je digitalizace, GDPR a whistleblowing. To znamená, z těchto oblastí budou sdělení, které budou primárně zaměřena na praktické poznatky, tak jak jsme se v nemocnicích zde v kraji, ať už je to Městská nemocnice Ostrava Fifejdy, nemocnice Frýdek Místek, Fakultní nemocnice Ostrava a další, s nimi popasovali, a pokusíme se vám na vybraných kazuistikách tuto problematiku více přiblížit. Takže se můžete těšit například na sdělení ke klinickému informačnímu systému na anesteziologicko-resuscitačním oddělení nemocnice ve Fifejdách a i možnosti provádět vyšetření v rámci magnetické rezonance u pacientů s kardiostimulátorem. V rámci digitalizace budeme mít sdělení od IT náměstka Fakultní nemocnice Ostrava k globálnímu pohledu na digitální transformaci a kybernetickou bezpečnost v rámci FN Ostrava. Kybernetická bezpečnost jako taková je velmi významná. Víte, že v nedávné době bylo zasaženo několik nemocnic, ať už je to nemocnice v Benešově, nemocnice v Brně, právě kybernetickými útoky, a stejně tak i další oblasti průmyslu a státní správy jsou denodenně v ohrožení útoky kybernetické bezpečnosti. Co se týče prostředí, tak po dvouleté pauze, která byla způsobená covidem, se sejdeme opět v nové aule Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava, a to 20. října 2022. Srdečně vás všechny zvu a moc se těším, že se s vámi opět uvidím na významné konferenci v oblasti kvality.